Vážení přátelé, prosím, uvítejte naše speciální a nejlepší švestky Adélku. Adriánku. Marketku. Tomáška. Dělo něco divného. Venku se pohybovaly žluté světla. Kocour Maurek si říkal, co to může být. Kocour byl tvrdohlavý. Myslel si, že to je strašidlo. Kocour uměl mluvit s lidmi. Jak to řekl svému pánovi, tak mu vysvětlil, že to jsou světlušky. Ale Maurek tomu nevěřil, tak příští noc šel na zahradu. Světlušky se kocoura lehky a letěly dál. Maurek chtěl jednu chytit, tak za nima utíkal. Jeho pán měl o Maurka strach, už tři noci se nevrátil. Všude vyvěsil plakáty. Maurek měl obavy, že dá se vrátit domů, protože když vylil kapku vody, tak pán křičel. Bylo to pánovi líto. Nakonec se vrátil domů. Pán a kocour Maurek si spolu užívali. Ale Mourkovi vrtalo hlavou, co byly ty světla. Konec. Zaplakala ma panenka, zaplakala kočko u sliku, kej ma panenko nechlapil. Padla katka na panenku, umožila jí čukenku, la la la, la la la, panenka se dívala. Poprosím vás o potlesk. Takže